Čauky, vítám vás u dalšího videa, Paťa radí. Vybral jsem si zase dotazy pro vás, co jste mi napsali. Máme dva a je to Martin z Příbrami. Patriku, rád bych si od vás nechal poradit. Jsem muž, který chodí normálně do práce, je mi 45 let. Zvládám první jídlo až na oběd. Večer se to snažím dohnat a jím i po 21. hodině. Rád bych s tímto něco dělal, pomůžete mi? Ahoj Martine, podívej se, s tím jídlem to je hodně, hodně, hodně špatně, tady tohle, co právě děláš. Díky tomu se ti hodně budou usazovat tuky, protože to nespracuješ to jídlo v průběhu noci, takže bude mít tendenci se ukládat, když metabolismus, tepová frekvence ti klesne někde na 70 tepů za minutu, jo, nebo 65, když budeš spát, takže to tělo opravdu, jo, ve spánkovém režimu nemá tendenci tak spalovat. Dívej se, tady píšeš, že první jídlo tvoje je na oběd. To je úplně nejhorší, co vlastně může být. A to většinou určitě proběhne jídlo normálně, klasicky nějaký oběd. Jestli chodíš do práce, máte tam nějakou závodní kuchyni, takže ty jídla, to víš, že to není žádná pecka. Většinou je to rychle dělaný na nějakých těch kořeních a tukách. Jo. Hele, tohle není vůbec žádná výhra, ty bys to ráno měl vyloženě ten žaludek nasytit něčím, co je lehce stravitelný a co ti vlastně, co tě nastartuje, nakopne do toho života ranního. Jo. Takže určitě ne oběd, ale myslím si, že nějaký doplněk stravy, ten by tam měl být, nějaký proteinový doplněk stravy by měl proběhnout ráno. Jo. Byť třeba klidně i chleba s vajíčkem, jo, a rajče, prostě něco takového úplně jednoduchého pro vás, pro lidi. Nechci po tobě, aby zdržel dietu, protože, jak říkám, diety nesnáším, takže a není to vůbec žádná, není to ta správná cesta, jak zhodit kila. Takže určitě snídaně musí proběhnout, pak když proběhne svačinka, třeba nějaký banán, potom teprve ten oběd, když už to tělo je nějakým způsobem nastartovaný, jo, no a pak bych tam dal nějakou odpolední svačinku a ta večeře třeba v 7 hodin, jo, a už taková lehčí večeře, určitě bych tam netlačil, jo, nějaký mastný jídla, jo, já nevím, nevím, co zrovna ty, teda čím se stravuješ, ale hlavně pozor na ty mastný jídla, protože opravdu to pak je těžký na tu noc a to tělo si s tím neví rady a nespracuje to a ukládá to do tuku. Takže bych to, je tam důležitý hrozně ten jídelníček si spravit a potom, já nevím, jestli nemáš čas v té práci, dívej se, jedna věc je ta, ještě je taková varianta, já když jezdím na dlouhé cesty, jo, jedu na služebku nebo takhle, tak to řeším touhle variantou. Nachystám si normálně protein do shakeru, jo, sedmička, shaker, protein pěkně, jo, zamíchám, mám nachystaný, mám ho v autě vedle sebe. Já taky nemám čas kolikrát se najít, jak bych chtěl, jo, ale prostě ráno si dám ten protein, pak jedu na tu štreku, jo, prostě jedu po těch zákazníkách. No a protože toho času není všude se zastavit jedno s druhým, no tak popijím ten vlastně nachystaný protein, jo. A mám to jako jídlo, protože to není jako pití, je to tekutá strava, jo, tady v téhle formě. Prostě neplísci to, že to je klasický pití, jo, že by si dal třeba čaj nebo to. Je to opravdu strava tekutá, takže je to taková náhražka rychlého jídla. Tohle cestou bych to dělal a potom teda večer bych dal to jídlo nějaký, ale opět zase říkám jídlo, aby proběhlo takový, já nevím, když si uděláš třeba rýžu, aby jsi měl jedno teplý denně, tak rýža, kuřecí prsa, jo, prostě decentně šťáva, spíš tam hodit radši tu zeleninu nějakou k tomu. Hele, tohle by bylo pro tebe ideální a myslím si, že se to dá zvládnout a nechat si to třeba, a dělat si tohle vždycky třeba den dopředu tyhle jídla a potom ti zbyde i čas na jiné věci. Takže určitě tady tohle bych dělal, Martine. Potom mám tady šárku a to je ahoj Paťo, máš super videa a přihlásila jsem se k odběru tvýho kanálu. Jak často budeš přidávat videa? Je to asi otázka mimo sport, ale i tak mě to zajímá. Ahoj Šári, jsem rád, těší mě, že jsi odběratelkou tady těchto videí, že ti to něco dává. Hele, je to pro lidi, co buď se chcou něco dozvědět, jo, samozřejmě těch skupin lidí je více, takže pokud tě to opravdu baví nebo zajímá tě to, tak sleduj nás dál. Otázka je tady tvoje, jestli kolik těch videí bude. Zatím to přidáváme 4x týdně, 3 jsou vlastně víceméně sport,
nějakým způsobem jídlo, trošku se bavíme, jo, potom fungování toho metabolismu a takhle lidskýho. Pak vlastně dáváme v nedělu takový odlehčený video, to jsou moje zážitky, co jsem zažil ze života. Hele, někdo se tomu zasměje, někdo o mě řekne, že jsou trouba, někdo prostě to vezme, jako že se může podle toho, si může vzít podle toho nějaký rady do života. Hele, je to pro vás dělaný pro lidi, chci, abyste se bavili, aby vám to něco přineslo a buď vám to něco dá, no a budete spokojeni, anebo bohužel tak to je. Jo, takže takhle to je a takže celkem 4 videa, jo, jenom abys věděla, jo. No a jsem rád, že jsi mi napsala to, že je to mimo sport, jak tady píšeš, to nevadí vůbec. Jako klidně, když budeš mi nějakou otázku, zase napiš, já ti ho rád zodpovím. Tímto tě hrozně zdravím, Šári, a měj se krásně a čauky, Paťa.